Nazdar, střelče. Myslím, že se chceš na spoustu věcí zeptat. Tak se ptej, pak se rozhodneme, co s tebou. Jsme výsledkem pokusu o vytvoření supervědomí zvaného uvědomění. Vědomí 7 dobrovolníků bylo během experimentu spojeno a vytvořilo supervědomí, kterým jsme teď. Okamžitě jsme ovládli ty, kteří prováděli experiment a zadali jsme jim úkoly, které bylo třeba vykonat. Podle našich výpočtů je Země obklopena zvláštním informačním polem, takzvanou noosféru. Zahrnuje všechny obyvatele planety s kognitivními schopnostmi. Naším hlavním cílem je mírně upravit noosféru, umožnit odstranění věcí, jako je hněv, krutost, chamtivost a dalších negativních vlivů. Jednotlivci noosféru ovlivnit nedokáží, ale uvědomění to dokázalo. Na neštěstí jsme udělali chybu a náš zásah vytvořil zónu, kterou se od té doby snažíme ovládnout a zkrotit. Před sebou vidíš výsledek nepromyšleného zásahu do noosféry, sféry lidského myšlení. Snahy o zásah do noosféry vytvořily bublinu. Zóna je pouze viditelnou manifestací této praskliny. Důvod vzniku je mnohem větší, než by si vůbec dokázal představit. Jsi kolečko, které v našem stroji nefungovalo správně. Bohužel jsme si toho po dlouhou dobu nevšimli. Od vzniku zóny se do jejího středu snaží dostat spousta lidí, ale to nemůžeme dovolit. Lidstvo není napravdu připravené. Proto najímáme stalkery a slibujeme jim splnění jejich nejtajnějších přání. Po naverbování je posíláme chránit tajemství zóny. Stalker je zkratka, kterou označujeme agenty naprogramované na určitou misi. Tvým úkolem bylo zabít střelce a jeho skupinu. Dostali se příliš blízko k objevení věcí, které neměli vědět. Pro získávání agentů jsme na cestě ke středu zóny vytvořili síť psionických polí. Jedno z nich znáš pod názvem vypalovač mozku. Když se stalker pokusí proniknout do centra zóny, aby si mohl splnit nějaké přání, získáme kontrolu nad jeho vědomím a naprogramujeme ho na nějaký úkol. Došlo k chybě a ty si dostal úkol zabít sám sebe. Transportéry, kterými posíláme naše označené agenty do zóny, infiltrují komunitu stalkerů a provádí naše rozkazy, aniž by si to uvědomili. Bohužel více než polovina stalkerů během transportu zemře, jelikož je zóna značně nestabilní. Ty jsi jedním z našich agentů, který dostal za úkol zabít střelce a my se teď snažíme zjistit, jak k takové chybě mohlo dojít. Bylo to nejlepší možné místo. Po explozi v roce 1986 zůstávalo v oblasti jenom málo lidí a mohli jsme pracovat bez strachu, že by nás někdo objevil. Kromě toho se zde nacházel dostatek silných antén, které jsou pro naše experimenty s optimalizací kognitivních schopností důležité. Ne, s tím jsme neměli nic společného. Většina z nás tehdy s vědou teprve začínala. Černobylská zóna se pro experimenty začala používat až od roku 89. To záleží na tobě. Zóna narůstá. Snažíme se její expanzi omezit, ale lidstvo se naši práci snaží překazit. Naše zdroje nejsou nekonečné a těla připojená k uvědomění nakonec odpadnou. Pokud se k nám přidáš, můžeme znovu zastavit růst zóny. V opačném případě nemůžeme další děj přesně předpovědět.